pojďme na to. Takže budeme nejdříve se bavit o veřejném dálkovém přístupu, výměném formátu RUAN a pak o službách Inspire. Těch poskytujeme víc, některé poskytujeme v národní rozšíření. On vám tady něco říkal Michal, já to možná trošku shrnu, někde rozšířím, někde to zúžím a uvidíme. Na konci se dostaneme na ikon služby systému základních registrů, ke kterým se pokud nejste orgán veřejné moci, tak se bohužel nedostanete. Veřejný dálkový přístup. To, co tady říkal Jirka, já to jenom zopakuju, RUAN, veřejný seznam, neobsahuje žádné osobní údaje a tím pádem můžeme vůbec provozovat aplikaci VDP, můžeme mít výměný formát RUAN a tyhle ty další věci. Aplikace je dostupná na té adrese, tu si pamatujte, vdp.cz, případně se na ní dostanete z webových stránek cz. Pokud tady mluvil Jirka o referenčnosti těch jednotlivých dat, tak jediným způsobem, jak dostanete referenční data, tak je přes systém základních registrů. To znamená, že když se podíváte do VDP, tak jsou to data nereferenční. Je to úplně stejný jako v nahlížení, taky si tam něco můžete prohlížet, ale mají ta data jenom informativní charakter. Pokud chcete mít nějakou veřejnou listinu, musíte buď na checkpoint, na pracoviště a tak dále, případně si pořídit dálkový přístup do katastru. Přesto VDP si můžete stáhnout taky náš výměný formát, musím zapozovat fotografovi. A aplikace obsahuje 4 základní bloky, umožňuje vyhledávat prvek, ověřovat si adresu, to znamená, jestli ta adresa je v pořádku, zobrazovat mapu a stahovat si právě ten výměný formát. A teď budou následovat nějaké ukázky. Ukážeme si, jak se vyhledat obec, jak vyhledáme stavební objekt, jak vyhledáme stavební objekt, který má vchody, to znamená většinou nějaký panelový dům, a ukážeme si, jak se to i propojuje s nahlížením do katastru. Takže vyhledání prvků jsou prakticky všechny stejné, buď můžete zadat kódem, částí názvu, názvem, a když zadáte, stisknete vyhledat, tak se vám objeví takhle krásné informace o obci. Tady v tom případě je to obec, kdybych to našel, Žabonosy, přesně, je to tam tučně, takhle někde veprostřed, Žabonosy. A máte tam i lajky, znaky a další informace o té obci. Stavební objekt. Opět můžete vyhledávat různými způsoby, ale nakonec se dostanete na tuhletu stránku, kde získáte ty základní informace o stavební objektu a také v té dolní části technicko-ekonomické atributy, které, pokud jste se tady ptali třeba na vyplněnost některých údajů, tak jsou vyplněny převážně u stavebních objektů, které jsou očíslovány, a je to tak někde kolem 80%. My se samozřejmě budeme snažit to nějakým způsobem vylepšit, ale je to běh na dlouhou trať. Můžete si ten stavební objekt zobrazit v mapě, zobrazuje se to nad ortofotem a katastrální mapou. A dostáváme se ke stavebnímu objektu schody. Ten je specifický tím, že za A tam má technicko-ekonomické atributy celého toho domu, celého toho stavebního objektu, to je v té prostřední části, a potom jsou tam technicko-ekonomické atributy jednotlivých vchodů. Takže můžete ty detailní vidět i u těch jednotlivých vchodů. Většinou u toho paneláku máte nějaké za celý ten panelák a pak máte za jednotlivé ty vchody. Takhle je vidět v mapě, vidíte, že tam máte jeden stavební objekt, který má několik čísel popisných, což je teda také v rozporu se zákonem, ale bohužel nedá se s tím nic dělat, protože třeba Praha to takhle dělala, myslím si, že i do dneška dělá. Ty zelené puntíky jsou adresní místa, takže to je přesně to, co říkal Jirka. Jeden stavební objekt a na to navázáno několik adresních míst. A tohle je ta část, kde když dáte zobrazit údaje o vlastnictví, tak se překliknete nebo dostanete se do aplikace nahlížení do katastru, kde se můžete dozvědět informace o vlastnících
toho objektu. Ale není to tak, že by tyto údaje byly vedeny v Luján, ty jsou opravdu vedeny v ISKN, takže žádné osobní údaje v Luján se nevedou. A dostáváme se k výměnému formátu Luján. VFR, jak mu ve zkratce říkáme, je poskytován ve formátu GML 3.2.1, to znamená nějaké gramatice XML, je pro všechny zdarma k dispozici. Jak jsem se dozvěděl na Slovensku na konferenci o katastru nehnutelností, tak ti poskytují některé ty své služby zdarma, bezúplatně a ještě zadarmo. Takže my to poskytujeme jenom zdarma, tak třeba někdy se dostaneme k tomu, že to budeme poskytovat i bezúplatně. Které to jsou ty služby zdarma alebo bezúplatně? Nevím, tam já jsem byl na nějaké konferenci, je to nedávno, a tam nějaký váš kolega říkal, že poskytujete zdarma a ještě bezúplatně. Tak to mě překvapilo, protože jsem si to nedokázal úplně představit, jak by se dali poskytovat zdarma, úplatně nebo bezúplatně a za peníze. Tak právě mě kolegové naši oslovili a říkali, že příští rok, že doufají, že se dostaneme na úroveň slovenského katastru a taky budeme poskytovat naše služby zdarma ještě bezúplatně. Tak doufám, že se k tomu dopracuje. Výměnný formát je možné získat... ...o kterých někdo třeba řekne, že by je nechtěl ani zadat. Možná to bylo tak. Výměnný formát je možné získat přes VDP. Pokud byste chtěli se dozvědět více o výměnném formátu, popis, strukturu a další informace, tak buď přímo na stránkách ujan.cz, nebo si můžete zadat za to lomítko dát offer a přímo se tam přesměrujete. Výměnný formát poskytujeme množství variant. To základní rozdělení je, že poskytujeme standardní výměnné formáty a speciální. Co se týče těch standardních, tak asi ty nejpoužívanější jsou ty platné, to znamená údaje z RUAN, které jsou generovány jedenkrát měsíčně. Pak máme historické z ISUI, tak tam jsou ty věci, které už v RUAN nenajdete, to jsou ty, které byly změněny, případně zrušeny a tak dále, ty generujeme taky jedenkrát měsíčně. Potom jsou to stavové a změnové. Pokud chcete změny, tak ty generujeme každý den, ale soubory se objevují jenom pokud nějaká změna nastala. To znamená, pokud k nějaké žádné změně nedošlo, tak ten soubor prázdný, který by byl, tak se negeneruje. A můžete si vybrat, buď si vezmete základní, anebo si vezmete kompletní datovou sadu, záleží na tom, jestli chcete mít polygony, anebo vám stačí ta popisná část s definičními body. Co se týče těch speciálních výměnných formátů, tak tam poskytujeme číselníky a nově ty volební okrsky. Číselníky tam jsou všechny ty číselníkové hodnoty, třeba ty ochrany nemovitostí, způsoby využití, všechny ty technicko-ekonomické atributy, tak tyhle ty všechny věci tam najdete. A volební okrsky tam právě najdete ty polygony volebních okresků, který tady mluvil Jirka. URL adresa jednotlivých souborů je predikovatelná, to znamená, že vždycky po každém vygenerování už víte, na jaké adrese ten soubor najdete. Tady je nepřehledně ukázáno, jak to funguje, já myslím, že to asi nebudu úplně detailně procházet, je tam prostě v názvu souboru vždycky uveden ten datum, typ toho výměnného formátu a další věci. A teď něco o známých problémech výměnném formátu. Vím, že s někým jsem komunikoval, případně jsem si psal na vašich konferencích o některých problémech, které tam máme. V současné době nám u některých základních sídelních jednotek buď chybí polygon, nebo ho nemáme aktuální, a je to z toho důvodu, že Český statistický úřad doposud stále needituje FISUI. Doufám, předpokládám, že mě Jirka doplní, že už snad teď o prázdninách by se to mělo zlepšit, snad. Stejně jako o loňských prázdninách. Přesně tak. Ještě ty ZCS, já vím, že jsem našel některý,
nebo jednu minimálně, která měla topologicky nakopnutý, že nebyl uzavřen. To jsem psal asi vám. Jo, jo, určitě, já se tam, je to hned, myslím, na druhý stránce. Takže zase bohužel nejsou úplně aktuální, doufujeme, že se nám podaří ve spolupráci s ČSU se dopracovat aktuálních dat. Potom věc, která si myslím, že až tak nikomu nevadí, pokud to zpracovává strojově nějakým parsem, ale někdy to může být trošku problém a některé parsy na tom kolabují, a to je to, že my doposud máme celé XML na jednom řádku, bez nějakého formátování, odřádkování, odsazení, takže potom, když si vezmete soubor za Prahu, tak prostě ten celý, nevím, 600 megový soubor je na jednom řádku. Takže tohle bychom chtěli... Je menší, ale my třeba poskytujeme, že další soubory podle Inspire poskytujeme základní datovou sadu z té kompletní a tam už to máme formátovaný a nikde nestěžoval. Spíš jsem zaregistroval, že si stěžují ti, kteří mají problémy s tím jedním řádkem. Takže v současné době pracujeme na tom, aby jsme ho měli formátovaný. Já jsem si to zkoušel a v zazipované formě je tam zvětšení asi 1%, takže si nemyslím, že to má nějaký zásadní dopad, ale když mě tady přemluvíte, tak to dělat nebudeme, my to budeme muset zaplatit, takže to klidně... Tak tam není problém, že bez pracování, když se člověk chce podívat... Přesně tak, je, no. A jako ten prvek si na to třeba připravuje nějaký mlejnek a teďka vidí, že prvek s číslem nějakým, že mu prostě třeba se nenačetl do databáze, tak ho chce v tom najít, že teďka se vezme tu Prahu, že jo, protože samozřejmě u nějakých prdlet tam těch je moc není, ale ten prvek jako u něčeho pořádně vypaseného, že se sem prostě vypoláme a pak si dá jako vyhledat v tom a teďka celý tím dále teďka na toho hodinu čumí jako, tak to je samozřejmě trošku otrava, že jo, ale jako samozřejmě, jako že pak pro tu aplikaci od toho už vliv nemá, že jo. Jo, tomu stroji je to asi jedno, jestli tam prostě je nebo není. No. Takže jako není to naše priorita, že bychom to dělali zítra nebo pozítří, ale máme to jako jednu. Vím, že si na to někdo dokonce, když jsem to četl, myslím, na vaší konferenci nebo na konferenci, tak že si na to tam někdo stěžoval. Takže i na základě toho říkali, že bychom to mohli sjednotit. Třetí bod, o které tady už mluvil kolega, že některé polygony, ať už základních sídelních jednotek, městských částí, volebních okrsků, obsahují nevalidní geometrii, ať už to jsou křížení linií, neuzavřené polygony, duplicitní body, případně nějaké velmi blízké body, taky na tomto problému pracujeme, aby jsme ho odstranili. Další věc, která je možná diskutabilní, a to jsou překlepy XSD v těch jednotlivých parametrech nebo atributech. Když jsme připravovali, nebo respektive náš dodavatel připravoval návrh XSD, tak se tam někdo upsal a od té doby prostě místo transakce tam máme transkaci a podobné věci. Tak plánujeme někdy, až bude volnějíc a čas, že bychom tohleto napravili. Chápu, že to zase nebude úplně ideální pro konzumenty toho jiného formátu, že si budou muset změnit jejich parsy a tak dále. Další věcí, základní sídelní jednotky a informace o jejich platnosti, tak v některých případech je ten formát toho data ve jiném formátu není na celé dny, jak je to u ostatních prvků, ale zůstaly tam nějaké hodiny, minuty, takže i tohle to je nekompatibilní, nebo není to, co bychom chtěli mít, takže to taky bude odstraněno.
U katastrálních území někdy dočasně chybí vazba na obec. To je způsobeno chybným postupem na katastrálních úřadech a katastrálních pracovištích. My organizačně máme ošetřeno, že by k tomu docházet nemělo, že by v jednom okamžiku mělo být katastrální území založeno v ISKN a v ten samý den v ISU je doplněna vazba na obec a tím pádem do Rojanu už jde katastrální území kompletní. Bohužel v některých případech se to prostě nepovede a potom teda dočasně v vyměněném formátu to katastrální území vysí od vzduchu a nemá žádnou obec přizazenou. Potom věci, které možná, pokud jste data detailně neanalyzovali, tak jste na ně ani nepřišli a možná ani jste nepracovali s historickým výměným formátem, tak to je to, že u některých stavebních objektů chybí datum odstranění. To znamená, když někdo zbourá barák nebo prostě nějakým způsobem ho zdemoluje a je to zapsáno do Rujan, do ISUI, tak zároveň je to vymazáno, v ISUI to stále zůstává v těch historických datech. Tohle poskytujeme, ale bohužel se tam právě nepropisuje to datum toho odstranění, kdy jsme tohle to provedli. A pak u několika málo prvků, těch je opravdu jednotky případů, se překrývají datumy platnosti, takže kdybyste si chtěli zrekonstruovat celou databázi ISUI z toho historického a z toho platného výměnného formátu, tak se vám to neúplně povede, protože ty datumy platnosti u jednoho prvku v těch jednotlivých jeho verzích buď na sebe nenavazují, anebo se překrývají. Ale říkám, je to v jednotkách případů a pokusíme se i tohle odstranit. Tak a teď v rychlosti o Inspiru, protože o tom už vám tady mluvil Michal, tak úplně ten úvod, ten úplně přeskočím. Jedině nevím, jestli tam Michal měl odkazy na ty jednotlivé stránky, buď na ty evropské nebo na ty české, a tam si můžete přečíst o Inspiru mnoho dalšího. My na Českém úřadě publikujeme téma parcely, které určitě byste mohli využívat a určitě využíváte. Máme tam jak teda prohlížecí služby, to znamená VMS, tak i stahovací služby, VFS, GML. Co je důležité, tak data jsou aktualizována opravdu online, to znamená, když přijde listina na katastrální pracoviště, ke které je připojen geometrický plán, v okamžiku splatnění, tak do nějakých 2 hodin se to objeví přímo v těch našich službách. Téma parcely neobsahuje kompletní katastrální mapu, obsahuje jenom parcelní čísla a hranice parcel, samozřejmě katastrální území a ty další věci. Vzhledem k tomu, že to neobsahuje celou katastrální mapu, ale jenom ty hranice parcel, tak poskytujeme, a to už poskytujeme od roku 2007, kompletní sadu, kompletní katastrální mapu, to zatím formou VMS služeb. Do konce roku letošního plánujeme a doufám, že se nám to podaří poskytovat i VFS, to znamená i stahovací služby. Takže kromě VFK si budete moct stahovat kompletní katastrální mapu GML, případně používat VFS. Takhle vypadá ukázka pro prohlížecí služby, to vás asi nepřekvapí. Co tam bylo přidáno relativně nedávno, jsou věcná břemena, ať už formou té liniové, to je, já tomu říkám, klupatá čára, anebo těch ploch, takže si můžete věcná břemena vybarvit nějakou plochou. Dneska teda to nové jsou služebnosti a podobně. Co se týče adres, tak opět poskytujeme formou prohlížecích i stahovacích služeb. Když tam vidíte dole ty adresy, tak si myslím, že jsou taky snadno zapamatovatelné. Případně si nemusíte je pamatovat, stačí buď přijít na náš geoportál všeuzk, kde si je vyhledáte, případně když zadáte jenom tu první část té adresy a té services.cuzk.cz, tak tam máte seznam všech služeb, které poskytujeme. Tady je ukázka jedné té vrstvy. Adres, územní správní jednotky, další téma, které poskytujeme z Rujan. Tady jsou
ty základní správní jednotky, ty čtyři, které nám definuje Inspire, stát, kraj, okres a obec, opět poskytujeme přes prohlížecí a stavovací služby. Tady je nějaká ukázka, jsou tam, buď tam jsou hranice, nebo jsou tam polygony. Ty polygony v prohlížecích službách jsou vybarveny žlutou barvou. A vzhledem k tomu, že tam nejsou všechny ty územní jednotky a oni tam nejsou ani všechny ty správní, tak poskytujeme rozšířenou sadu jednotek, kterou jsme spustili hlavně v září. Zde máme opět k dispozici jenom ty prohlížecí služby, takže jenom VMS rozšiřuje tu Inspire sadu o všechny další jednotky, které máme v RUJAN, takže si tam můžete zapnout například vrstvu obcí s rozšířenou působností, vrstvu obcí s pověřeným úřadem, vrstvu bývalých krajů 1960 a další, třeba ty základní sídelní jednotky. A máme tam i vrstvu katastrálních pracovišť a katastrálních úřadů. Nevím, jestli víte, ale taková zajímavost. Pokud chcete podat návrh na vklad na k nám na ČUZK nebo na katastrální úřad, tak můžete využít jakékoliv katastrální pracoviště v územní působnosti toho katastrálního úřadu. To znamená, pokud se vám nechce třeba do Písku, můžete vést do Strakonic, do Českých Budějovic, kam to máte blíž, můžete tam podat jakýkoliv návrh na vklad z toho území katastrálního úřadu. Tak, dostáváme se k úplně poslední části, a to jsou EGON služby, které jsou dostupné přes ISZR. Jedná se o webové služby poskytované přes ten systém základních registrů, co vlastně umožňují. Umožňují získávat právě referenční údaje. To je jediná cesta, jak dostanete referenční údaje z RUJAN. Takže pokud nějaký úředník chce získat referenční údaj ze základních registrů, musí jít touhletou cestou, touhletou službou. Systému základních registrů je totiž přesně zalogováno, že tenhle ten úředník se na tato data díval a potom, pokud by se někdy v budoucnu dohledávalo, že ten úředník nevyužil, nepodíval se, nebyl v základních registrech, použil jiná data, tak tady to je přesně zaznamenáno, je tam prostě ty auditní informace. Umožňují reklamovat prvky vedené, RUJAN, o tom bude ta poslední prezentace mých kolegů. Pokud by vás zajímal popis těch webových služeb, tak to najdete na stránkách Správy základních registrů, sekci Vývojáři. Dneska je k dispozici katalog EGON služeb ve verzi 7.08. Do dalších verzí samozřejmě se budou doplňovat další a další informace. Co už jsem říkal, služby jsou přístupné pouze registrovaným agendovým informačním systémům orgánů veřejné moci, to znamená ne žádným komerčním subjektům, samozřejmě, nebo komerčním subjektům v tom pravém slova smyslu, protože ze zákona o základních registrech a těch a zákona, který je měnil, tak vyplývá, že třeba k základním registrům se můžou připojit třeba i pojišťovny a tak dále, které můžou využívat nějaké údaje z registru osob. A to je dnes tady všechno, takže já už zase asi vrátím slovo Jirkovi. Myslím, že jsem to stihl trošku dřív, tak pokud nebudou nějaké dotazy, tak se trošku